Fuck! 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 Musím říct, že jsem tomu nechtěl věřit. Hned jsem posílal zprávy ostatním, včetně loňského guida Utara, a zjišťoval, jak vypadá situace. Spolu o víkendu běháme, tak mi v neděli takhle ráno poslal SMS-ku, než jsme vyběhli, že se něco tam děje, a pak jsme to vlastně probírali. Příšerný vidět potom v televizi, v novinách a na internetu všude ty záběry té hrůzy a toho děsu. Strašný. Když jsem to tam potom viděl, tak jsem si říkal, že to asi nebyla úplně sranda. Probírali jsme to, nikdy asi nedošlo k tomu, že bychom řekli, hele, tak na to kašlem. Ani chvíli jsem neuvažoval o tom, že kvůli zemětřesení bychom měli naší expedici zrušit. Než jsem se posadil do letadla do Dubaje, tak jsem pochyboval o tom, že bych jel, nebo že bych to zvládnul. Jsme asi chtěli opravdu všichni pomoct těm místním obyvatelům aspoň tím, že tam přivezeme nějaký peníze, protože spousta turistů tu sezónu vzdala a vynechali to, a to jsme si řekli, že je to nejhorší, co se jim může stát, že krom toho, že přijdou o svý domy, tak přijdou i vlastně o to živobytí. Tak jsme se rozhodli, že pojedeme. Byli jsme předtím v Alpách několikrát, naposled na Grossglockneru ve 4000 skoro. So I choke on some, and the days blur into
corners of my eyes on the things I've never done. Sheets are swaying from an old clothesline like a row of captured ghosts or old dead grass. There's never much, but we've made the most. Welcome ships are launching from my chest. Some have names, but most do not. If you find one, please let me know what piece I've lost. Peel the scars from off my back. I don't need them anymore. You can throw them out. Keep them in jars. All my nightmares escape my head. Are the doorways. Zatrala? Now Co bude? waiting at the sea. And I don't know if Say hello. Namaste. Pořád první den jdeme na Čutangu. Už jsme 2 hodiny na cestě a údajně se budeme posouvat ještě dál, kvůli tomu, že tam není ta loď tak hezká. Ale můžeme si tam zahrát Čutangu. Tak jsme zase všichni pohromadě. Jendo! Jendo! Tak se na mě usměj a první den máme konečně za sebou. Tak to vypadá na zemětřesení. Co to nevydrželo? Tak. Jsme ve výšce 3229 metrů
A máme 4 stupně Celsia. Like this? Yeah, like this And what? Ty vole, nohy. Klobouk dolů před všema nosičema a domorodcema, který prostě nosejí náklady na hlavě přes stuhu, která jim vede přes čelo a vede na záda. Honzo, dáš na Everest, ty vole. Zkusit si vzít 50 kilo a dát si to kolem hlavy, navíc si s tím stoupnout, to už zabere, potom se s tím rozejít, tak zvládnul jsem opravdu pár kroků a musel jsem se vrátit a odložit, protože prostě na to asi nejsme stavěni. So, enough for today. You can easily give body Ty vole. Tak jaký je zážitek? Perfektní, tak na věky stačí. Tadyhle za ten hřeben jdeme. Vlajky. Co to ty vlajky, jak Yeah, jsou we vidět? walk to your hour. Yeah. But we are not going to over there. Yeah, over there. We No. are- No. No, No. no. Acclimatization. Yeah, Nah. yeah. Svačinka. To naší nádherný loďí. Postele z kamenů. Tady máme postele z kamínků, ale důležité je, že tady máme kamínka a okýnka. Hildo, Maxi, tamhle si hraje s autíčkem. Neboj se? Se mě bojí. Ahoj. No, bye. Včera jsme teda spali někde tady u toho čutangu, ale ty metry vůbec nesedějí. A dneska tady píšou, že je to 4000 metrů. My máme na hodinách 4000 taky, ale tady to je 400, jak je to na té mapě zaznačený. Každopádně napíšem si tam jméno Karka Tank, kde se to tady jmenuje. Karka Tank. Aby jsme věděli pro příště. Har Soup ready? Is ready? Yeah. Ka Tank. Ten G is here. Okay. Je tam česnek, je tam docela dost. Spacáček se těším, ale to je strašně brzo ještě. Strašně brzo, Honzi. A zimička není? Hodnou. A kolik je stupňů? 7 nebo kolik? Ale netopí se. Krásných 7 stupňů, netopí se. Lehko. Předpověď je na minus 5 až 10. Od pusy se nám nekouří. No já se potím jako štyrmyš. A právě jsme zbaštili Dalbát. A bylo to super. Chili jsme nesnědli. Dodávají nám toho příliš moc. Já jsem si dal jednu papričku, začal jsem po ní škytat. Tady máme, jak by řekli Britanové, cup of hot water. A to je naše nejlepší pití na dnešek. Tady je krásně. Jsi nafilmoval nahoře ty praporky? Tamhle nahoře svítějí praporky. A to je náš dnešní cíl. Ty praporky. Tak to je naše snídaně. Takhle v krásném teploučku naší ložničce. Máme samý dobroty. Radímek má bezlepkovou placku. Honzik už to spojil s obědem. Česnečka, ty vole, se zázvorovkou. A Michal měl mega palačinku, nebo co to měl? Ne, Čapatý. čapaty. Dietnější. Čapaty. Čapáky. No já jsem si dal výborný toast. Už 10 minut ho koušu. Ložnici je krásný teploučko, vidíš Honzíku? No, moc příjemně. Za 3/4 hodiny přijde sluníčko. Takže nám bude o něco líp. Teď tady máme celou nulu. No tak to je krásná nula. A už v ní sedíme asi
2 hodiny. Co Radimku, neschovávej se za to moje tričko. Na schovávačku, ty. Jdu cukrovat ke Kolingerovi. Dobrou koblížky jako nový. Konečně vlezlo sluníčko. Naši nosiči balí poslední věci. A tamhle tou cestou, jak jdou ty skupinky lidí, se vydáme za chvilku nahoru. Tak včera se hledala první kamera, dneska se hledá druhá. A tamhle jsme dneska spali a měli jsme tady spát i na dnešní noc, ale přesouváme se přes sedlo Čertvala, to je tam s těma praporkama, už jsme ho xkrát ukazovali. Přesouváme se přes tohleto sedlo do Tulikarka. Tady je vidět, jak psali na Wikipedii, že místní šerpové běhají na merapích v trepkách, takže na tom něco opravdu je, protože tohle je obdivuhodný. Tohle to není nacvičený. No, nejhůř musím říct, že mi bylo při přechodu prvního pasu z Hartwalla, kdy jsme si dali hnedka 3. den přechod přes 4600 metrů a tam jsem si vybral takovou svoji krizovku, kdy se mi ani trošku nešlo nahoru dobře a jednoduše, tak jsem šel jak slimák a modlil jsem se, abych to měl za sebou. Tak tady to takhle to vypadá na Čertvala. Hi! Hello. To nám nikdo neřekl, ale Že to pojím několikrát denně. dáme znova. Tyhle jsme úplně vyřízený. Ten pas, co jsme dneska dali Čertvala, tak jsme se běhli nějakých 100 metrů a vyběhli jsme si to znova. Fakt super záležitost. How many of these? Now. Tak se blížíme k pravému Čertvala, který by měl být 4600. Je to tady je to nádherné místo. Ahoj. Tady je t-shop, kam si dáme čaj, něco dobrýho. Namaste. A tady jsou naši přátelé. Kanada a Indie. Konečně jsme si sedli na čaj v t-shopu. Kartekova hlava už je
Is your GoPro? Yes. His head is okay now. Sheila is okay too. Very good. A tamhle se vaří náš čaj. Kanadská skupina v pohodě. Kanadská skupina je taky v pohodě, vylítla to jako raketa. Who's got the pulse oximeter? Tady nám přichází Radim. Hello. Právě jsem Norbimu ukázal Sněžku, naší nejvyšší horu. Měla radost? I Jaroše jsem mu ukázal. No, tak ten měl určitě radost. Nejvyšší hora prakticky na úrovni Katmandu. Tak a tamhle někde, teď jdeme. Jsem ti pak taky jo. Bacha, jo, nejsou úplně To je naše tulikarka a my si tady nabíráme vodu, tam kde stojí Radim, tak za ním Honza nabírá vodu, aby jsme ji potom posléze, neboli ex post, mohli vyfiltrovat. Je to dlouhá, náročná, složitá práce. To není jako práce s buzulou, děti. Tamhle z toho sedla jsme pěkně sestoupili dolů do tulikarky. To je tady pod tím velkým kamenem. Tady tamhle jde Honza s Norbu a s našima klukama. A vy kluci opálení už jsou tady. Tady je nádherný počasí, toaleta, hot shower, všechno tady máme. I helikoptéru. Ty váho. Room 10 a 11. Jak jsi mohl mít to, když nemáme gajda ještě tady? Jo, tady je i tohle. Natočil, to víš. To je prakticky jenom postel, to není postel. To je prakticky jenom A ty taky, hele, co my potřebujeme, když my jsme skromní kluci. uzavíratelná postel. To je nádherný. Tak tady si ty naši kluci takhle bivakujou. Vegeti, hele. Rozebrali všecko. Bacha, je to mokrý. No, je tady krásně. Spalo se vám dobře. To je krásně, je zima. Všude to mrtvé. Chci tady hot shower. A co foliu mají třetího kluka. Tady Havran se s náma loučí. Má nějaký vole plný krku. Tamhle někde jdeme. Tak už zase jdeme. Tak po dlouhých téměř 8 hodinách, co jsme dnes vyšli, dnes pomalu přicházíme do usedlosti Tulikarka, která je pod sedlem Čartvala, kde jsme asi před více než týdnem byli. Vypadá to tady úplně jinak. Nejkrásnější trek. Myslím, že jsme všichni vyřízení maximálně. Jendo, kluci moji, dali jsme to dneska. Dali jsme to. Mám husy a... Pořád ten samý den. No a teď máme sázku s Norbim. Si překonáme ten poslední pas výšku, tak nám platí flašku whisky. A je to whisky Tároca. Tároca je cesta, takže se těšíme, co nám to ukáže. Stačí, když bude 4-2, 1-7 a je naše. Kolik tam je? 4-1-8-6.
Tak to už je úplný vrcholek. Mrkneme na Whisky Watch. Tak, 4191, 93. Whisky Tároca, so far so good. Tak Ramro, som Godzou. Bistare. Bistare, Ramro, som Godzou. Pak si to přeložíme. Jdeme pomalu. Dolů a opatrně. Takovouhle procházku v rododendronovém háji. Jojs. Jendo, jaký to je? To z kopce. Kopce, vej. Těším, Honzíku, ukaž to. Vstupujeme nahoru, jak to bude do kopce. Já to pustím pospátku. Tak historický okamžik poprvé můžeme vidět cíl naší cesty. Tak samozřejmě to asi jinak nebude vidět s tou hůlkou, ale jak se koukáme zprava, je pak první malej výčnělek, druhý to je summit, kam jdeme. Toho vrchního. No to by to dělá problém. Tam to byla jednodušší. No vidíš. A příští rok tady budou jezdící. Že to tady budou dva ty, míčí tady budou nosit nahoru dolů. My jsme furt ještě 3,5 tisíce vysoko. Tu už v Alpách nerostou ani kosodřeviny. Chvíle tady máme krásný výšlapy. Tak jaké jsou první dojmy? Krása. Krása střídá nádheru. A takhle je to celý den. Nahoru dolů. Kamení. Lína. Kamení. Bambusy. Vysoký. Tak co, kluci? Kote River. Kote River. Jenda, Radíme, Michal, jdeme se koupat. Neměli jsme sprchu kolik dní? To nepočítáme. Tady naše skvadra, plná energie, sviští, předehnala všechny nosiče. Dohnal jsem je, nejdou tak rychle, Kanaděni. To je dobrý. Tak je před 2:30 odpoledne, z Hulikarka, 4200, jsme se dostali do Koťátka, jak říkáme my, oficiálně k Hoté. Támhle bychom měli bydlet. No a teď jsme 3563 metrů. Neuvěřitelný luxus, na který jsme nikdy nemohli být připraveni. Splachovací záchod, říkal Honza. Takže umývárka. Na pozor. Ano. Splachovací záchod. Nádhera. Nevím teda odkud co teče. Tohle jsou naše pokoje. A protože jsme nejlepší družstva, tak máme pokoje číslo 1. Michale, vy. A pokoj číslo 2. A teď pozor, Honza něco předvede. Což vůbec nikdy nikdo neviděl. A pozor. No a bude sprcha. Já jsem měl parťáka Jendu Coufala, s tím jsme absolvovali dvojí sprchování. To sprchování vypadá tak, že vlastně
ledová voda z potoka do kýble, v kterém je děura, z té děury práš si to nad sebe, teče to na tebe. Studený, úžasný. Takhle se to pustí, No za chvíli tenhle takhle člověk se to namydlí a bude úplně nový. bude vypadat úplně jinak. Tak si na to počkáme. Tak to je takový úsměvný. Ze začátku je to samozřejmě příšerný. Po chvilce se ta kůže prohřeje a začne to až skoro pálit. Super zážitek. Takže sprcha dobrý. Sprcha dobrý, studený, ale perfektní. Postupujeme skrz takovýhle údolíčko, zřejmě v minulosti ledovcový. Dobrý. Tak jsme se rozhodli, že si dáme koupel. Všichni. Čikča. Tyjo, tak to je mejdan. Takhle se koupeme, vole, v Himalajích. Lepší než sprchování bylo koupání se ve výšce pod Mont Blancem, protože to je zážitek. Vlíz do toho potoka, který teče přímo z toho ledovce. Nevím, kolik může mít stupňů, ale to, že prostě ty kameny, po kterých jsme tam šli, tak prostě se šíleně klouzaly a byly prostě ledovatý. To byl dobrý zážitek. Hele, pořád drží, už asi 5 dní. A teď jdeme tady přes kamenný pole a zkoušíme se udržet na cestě a doufáme, že nás tamhle ze zhora nic nezavalí. Tak detailní záběry života v přírodě. Je to, tímhle to nejde vyfítit. Tohle jsou detailní záběry člověka v přírodě. Tak co, Radimku? Super nádhera dneska, úplně skvělý. Co, Radimku? Schodečky, vlaječky, nádherně. Tak cíl naší cesty dnešní. Kotěte do Tang-Tangu. Můžeme to odbouchnout tady. Jsi super, díky dneska. To je náš povinný rituál. Určený her focenýlek. Je pátek, tamhle jsme spali a budeme spát ještě jednu noc. Aklimatizace pro mě dobrá. Já jsem osobně s aklimatizací tentokrát žádný problém neměl. Já jsem to nějak prožíval docela v pohodě. Jako hlava mě prakticky nebolela a to, čeho jsem se obával a měl v sobě, tak to nepřišlo. Že se to škoda zastavilo, viď? Hlavně. Takže ten bírej okraj. Joňo, co blbnáš, ty mě to zase vystrašil, ty vole. Mám siestičku odpolední, sluníčko trošku. Tak je asi 3 hodiny odpoledne a my ležíme ve spacáku a v péřových rukavicích si čteme knížku. To už je 3:30.
6:30 dokonce, za chvilku bude večeře. Pak si půjdeme zase číst. Máme sobotu 24.10. Vyrážíme z Thanknaku. Je tamhle pod tím ledovcem. Máme ještě před sebou hodně stoupání. Čeká nás vyšplá tamhle až nahoru. Natáčím zpomalený záběry. Teď se šplháme do Kare. Je to zabíračka jak prase. Řídký vzduch. Tady je zbytek manšaftu a tamhle před chvílí jsme seděli. To nás ještě čeká asi hodina, aby jsme se dostali až nahoru. Jsme vyšplhali na 4,7. No a vyšli jsme na kopec a tamhle ty budovy. To je Kare. Tam budeme spát 2 noci. No a pak se snad vydáme do highcampu. Tak tady to je cíl naší dnešní cesty. Vesnička Kare, zhruba v 5000. Dali jsme to za krásného počasí. Vyhnu se tady jednou u pánovi. Je to poslední vesnička před Merapíkem. Jsme živí, zdraví, v pohodě. Šlo se nám krásně, nádherný den, je poledne, ale zmákli jsme to od rána za necelý 4 hodiny i s pauzou. Pán nám to zařídil, všechno dones, super job. Takhle si sedíme a takhle se můžeme dívat, kde za 2 dny budeme. 25. října, tady jsme spali ve stanech, máme na sušení spacáky, tady to je stan můj s Radimem, daný věci, tady stan Honzy s Michalem. Spaní ve stanu je zážitek obrovský. Samozřejmě trénovali jsme v Alpách. Tady je to úplně o něčem jiným. Za prvé není vzduch, za druhý není tráva a za třetí nejsou stupně nad nulou, ale jenom pod nulou. Ve stanu to byly krušné chvilky, protože já osobně jsem zmrzlík, jsem zmrzlina. Radimku, vstávej, teď jsi spal ve stanu. Já taky. Musíme ukázat, jak je tady krásně teplo. Máme trošku zasněžený spacáky. Taky baťohy. Spali jsme tak 8 minut času možná. Taky si to spal? No ale spali jsme. Ve stanu ve 4, 8, 4, 9. Měli jsme tu i -7. Tak jsme ukončili přípravy. S velkým vypětím jsme si obuli boty. Baletní bodky. My s Radimem máme stejný, ukaž. Wow. Takhle máme stejný. My s Honzou Martinem jsme měli ty boty jakž takž. Ostatní Michal s Jendou, ty na tom byli hůř, ale on nás, ten náš slavný průvodce, nechal den předtím projít skoro tu trasu, co jsme šli na vrchol v těch botech, a když se jde po skalách, tak jsme toho měli plný zuby a to jsem ho proklínal. Máme naše vesnička. Máme tady ty
chirurgický boty skurvený na hovno. S těma se leze. Jsem sprostý, ale je to fakt na hovno. Konečně jsme se dostali na místo našeho tréninku. Je 12:30, jsme 5184 metrů vysoko. No a právě se připravujeme na vyzkoušení přitahování přes džumar a spouštění, protože poslední kousek na Marušku je prudčí. Jsou vtípky, viď? Nesmíme. See you tomorrow, tábore. Tak pojďte nebystále. Tak jdeme, co? Tak máme náš den -1, kdy vyrážíme do high campu. Je brzo ráno. Tamhle sila lavina. Medapík je krásně osvětlený. Tady máme první 2 probuzený. Já jsem 3. A máme docela hezky. Finální přípravy před odchodem do high campu pondělí 26. října. No a když všechno půjde dobře, tak zítra v noci se vyškrábeme, až dáme nahoru. Tak teďka si nabíráme vodu do flašek, aby jsme mohli přefiltrovat a mít na celý den dneska co pít. Tady máme našeho kamaráda, který nám to všechno vyčistí, přestože ta voda vypadá úplně krásně průzračná. Pokračujeme k ledovci. Přepnuli jsme velký balvany, nároční pasáže, takových hladkých šutrech a se blížíme ke sněhu. No a tamhle ten krpál nás čeká po sněhu. A dostali jsme se na ledovec. Zkusíme si obout mačky. Všichni. Ať jdeme bezpečně. No, čeká nás takovýhle Similaun. To znamená, teď je 5160 metrů a máme se dostat do 507. Nějakých 500 metrů, takže přesně, co jsme natrénovali, akorát o 2 kilometry níž. A jsme na sněhu. Teď už takhle další 3 hodinky. Jsme 5, 2, 3, 3. Máme si fotku před největším krpálem. Tak máme tady velitele posledního naší skupiny. Je to strpák, nebo krpák prase. Tady mluvit z toho nemůžu. No jak říkáme my, baví nás to. Takhle se jde 5500 metrů nad mořem, takhle po
pomalonku. Tady se blížíme k té skále, to je high camp. Jsme zmrzlí jak prasata. Je tady hrozná zima a je to dneska šílená zabíračka. Tamhle je Everest, jak kouří, hoce šár a začíná nám být strašná zima. Tady teď vypadá. Tady fouká. Než jsme čekali. Tady je Michal, Mišák. Čau Mišáku. Máš. Který jsou naše stany. Těžko říct. Takže jsme v high campu, úplně nejníž, co to jde, ale jsme tu. Takhle vypadá náš stan tady na skále. Je tam krásně teplo. Normální šutry, ale bude to dobrý. Potřebujeme tam strávit pár hodin, spát nebudem. To je hrozná píčovina. No jo, ale teplo? Ty vole, teploučko, nádhera. Tady máme nasekaný led. Takže uděláme pro něj nějaký sklad a vyndáme to z toho. Začínáme vařit. Tady je led. Hoří to? Hoří. Hoří. Vaříme. To jsem říct neměl. Víš to, myslím, jo? Jak se to vybordelizovalo na tom okně. Ne. Chystáme se jíst. Ani První teplý jídlo dneska. Tam to nemůže být. Jsme 5700 metrů, asi 3/4 na 4. No, vystrč to prosím tě, ať lidi vidějí, co tady máme. Ať taky lidi vidějí. A teď se na to můžou pak vidět v televizi, ne? Ty vole nemusí. By to musel chodit. Ahoj kluci. Tak to už je teď. Tak je to teď. Podívejte, tyhle, to jsme my. Vole. To je na tu samou kameru. No. Ta spodní, to je tam u mě batěhou. Ale už se nám vaří voda. Ale. Tam ne. Podívej, ale nevím, která se nám vaří. Tahle ne. Ten poslední večer nebo noc, nebo respektive ráno před výstupem mě docela bolela hlava. Bylo mi trošku jako blbě, což nepochybně byla ta výšková nemoc v nějaký fázi začínající, ale rozhodl jsem se, že prostě to kousnu a půjdu. To ty Rusáci říkali, že tady měli 60. To budu mít já, teď se dívej. Ne, budeš to mít dobrý. Nemáš to zaplý. Já to nechci vidět. My ti to teda nebudeme ani říkat, pak to uvidíš až ve filmu. Šedesát, 84. To budeme asi vyprávět všichni. Nejsilnější zážitek v high campu při západu slunce, fialový odstíny, západ slunce a dole mlha nebo mraky a my vlastně nad nima a tam vrcholky okolo nás, těch 8000 všech. Západ slunce,
zároveň vidět měsíc a mít za sebou tak náročný den, tak to bylo naprosto nejúžasnější. Okolní hory, prostě ty 8000, všechny ty Everesty a Loce Šár byly zasypaný tím měkkým světlem a byly vlastně na dosah ruky. To bylo prostě fakt jako krásný. To byl zážitek, který se v životě asi už nebude opakovat. Fakt nádhera. Tak tohle je fakt nejvíc, co jsem kdy v životě viděl. Radíme, podívej na to. Otoč se. Jenom se otoč. Třeba jak to mění ty barvy. To bylo světle moc, teď to temný. Tohle tady máme. Neuvěřitelné. Naprosto úžasný. Máme 1 hodinu 59 minut. Jsme ve stanu. Právě se chystáme stávat. Sice jsme moc nespali, ale aspoň trošku. Tak se pomalu vydáváme na cestu na náš vrchol. Za rukavice. Tak jdeme, jo? Takže vyrazili jsme asi před 5 minutama a takhle si jdeme na laně. To nás čeká ještě 4 hodiny. Takhle vypadá východ slunce v Himalájích. Jsme zpátky ve výškovém táboře. Rozhodli jsme se vrátit asi ze 6000 plus. Byla nám zima strašná na ruce i nohy, takže radši jsme to otočili a vrátíme se zpátky. Kolem fičel vítr, byla strašná zima, tma, sluníčko v nedohlednu a platila naše dohoda, že v okamžiku, kdy to nebudeme cítit všichni, aby jsme šli nahoru a budeme se rozhodovat to otočit, takže se všichni vrátíme a v té chvíli, kdy došlo na lámání chleba, tak jsem naprosto byl šťastný, že jsme se mohli otočit a jít zpátky do stanu a do tepla. Já osobně jsem byl úplně v prdeli, protože jsem měl takovou schýzu. Na jednu stranu jsem chtěl dál, na druhou stranu mi mrzly palce u rukou a já jsem vlastně byl ten, který řekl, že to točíme. Kluci se pak přidali, ale mě bylo jako velice špatně ve smyslu psychicky jsem to těžce nes. Na jednu stranu to byla prostě strašná škoda a hrozně mě to mrzelo a hrozně bych chtěl jít dál. Na druhou stranu to byla obrovská úleva, protože prostě ty psychické a fyzické síly už tam téměř nebyly, takže jako fakt hrozně smíšený pocity. Hrozně by to člověk chtěl dokázat, hrozně já bych to chtěl dokázat vylízt tam, ale nakonec jsme se rozhodli, že to otočíme, tak to bylo pro mě taky vysvobození jako blázen. Tak Jenda, Michal, Radímek, já podruhé vycházíme z výškového tábora, naší oblíbené výšce skoro 5700 metrů. Dneska ráno, jak už jsme to natočili, nebo ráno, spíš v noci, tak jsme si vyrazili nahoru na Marušku. Dostali jsme se do 6000 a zradili nás rukavičky a botičky. Bylo opravdu strašná zima, ledový vítr, takže jsme to v 6000 rozumně otočili, vrátili jsme se zpátky, okamžitě jsme usnuli, takže jsme popřeli veškerý pravidla výškového tábora, že tady se nespí, usnuli jsme asi v minutě a stali jsme v 7. Teď balíme a jdeme si udělat náš summit. Víď náčelníku. Tady už se nám likviduje tábor. Bye bye.
Tady už jsou zbalený. Maličku se přesouváme k našemu summitu. Perspektivu hory vím, že jsou silný živel a někdy je fakt lepší se vrátit. A já pořád říkám, není to o tom vrcholu, ale je to o tom, co člověk prožívá na té cestě a nakonec ta cesta je cíl. Takže to otočení se není vůbec žádná prohra. V podstatě díky tomu otočení jsme si mohli udělat krásný svůj vlastní originální summit s vlajkou a s trenkama a ze vším všudy, takže vůbec si z toho nedělám hlavu. Po dlouhých útrapách vyšli na vrcholek našeho náhradního Merapíku. Máme s sebou i červený trenýrky. Marušku nenechali za sebou. To je tam. Dneska nám řekla, že příště si máme vzít Teplejší rukavici a teplejší trenýrky. Přesně tak. Na jednu stranu člověk to chtěl zkusit ještě jednou, ale potom, co jsme prožili v noci, když jsme vlastně lezli na ten Merapík a i ve stanu ten spánek, tak to asi nás všichni potom odradilo a řekli jsme si, že ten den vlastně, že slezem dolů. Tak už jsem se těšil na cestu zpátky, už to bylo vlastně za náma, řekli jsme si, prostě jdeme dolů a to bylo prostě psychické vysvobození. Tak tady absolvujeme sjezd. Hledím se svým rozbitým kramponem. Tak se vracíme do Kare. Máme toho plný zuby, naprosto nepředstavitelně. Ale máme Radímka. Jde za náma. Tak tamhle nahoře jsme byli. Tamhle vlastně u toho šutru nahoře je ten high camp. My jsme vyšli ještě o 300 metrů vejš. Dneska brzo ráno. Vrátili jsme se zpátky. Pak jsme tohleto celý sešlapali takhle dolů tady podle té cesty. A pak do toho údolí tam někam do prdele, aby jsme se zase vyškrábali do 5-2. Po celodenním trmácení jsme se dostali zpátky do Kare. Takže čau. Thank you. Hi. Thank you for
Taking our stuff. Thank you, bye. Poslední den Kare. Po včerejším návratu z highcampu. Spali jsme jak miminka. Spali jsme krásně. Já jsem spal 12 hodin. Tak to je nejdelší zatím. Rekord. Asi 9. Tady, kde jsem měl nejhorší noc, kde jsem nemohl spát vůbec. A potom 12 hodin po návratu. Jendo, jdeme dolů. Michale. Here we are. Namaste. Tohle prosím tě, Honzo, vystřihni. Tak jedeme, hele, ahoj. Prostě kšeftovat s Polákama už ne, prostě to je na mrtvici, jako já jsem klidný člověk. To je na poslední chvíli, ale je tady. To je masakr, to jsem ještě nezažil, tyhle. Teď jsme běželi na stojku, David porušil všechny dopravní předpisy a já blbec to zapomněl natočit. Ale tam, že si máš s sebou vzít litrovku džusu. Psali tam, že si máš vzít ten největší šampon, který existuje. Nepsali, že jo? Ty mi chceš upřít okýnko. Řekni to znova. Radim chtěl být u okýnka, proto jsme mu to dopřáli, ano? Jsme hodinu od startu a Radim tohle už si našel normálně náhradu za Romanu. Dívejte, tohleto. Tohle prosím tě, Honzo, vystřihni. Ty jsi jaký protagonista, štrtníček, ty vole. Jsi mediální hvězda. Mediální hvězda, už z loňského filmu tě všichni znají. Bazar Monte Carlo. Ale ty vole, ale kamarád. Ty vole, rozumíš, to je vole firma, vole. To je reklama, vole, tady na našeho sponzora. Tady na to. A jedeš, nahráváš? Jo. A neblikáš. Stojíme ve frontě na víza. To bereš moc do detailu. Moc do detailu to beru. To podcení. Přesně. Jsem tady já. Teď si to potom prostřihá. Letiště v Katmandu. Já s Michalem máme bagáž. A Honza s tím druhým Honzou se tam prodírají a hledají. Tady je Jenda, velitel celého letiště. Tady jeden z tisíce obchodů, kde prodávají značkové věci, které jsou perfektně, kvalitně zpracované a stojí zhruba, kolik radíme? Bunda, péřovka, krásná. $30. $30. Tak snad mi někdo poradí, kdo to uvidí, ten film. Takhle, mám to i tady zádu. No, tady ti jsou ale akorát trošku to. Co? The price. Big boss, tell me the price. The jacket? Jacket. Aha. Not little bit more. To je další varianta. Teďka to je velký mejdan, ne? Hele,
Let's go. You say 400 together. sorry, sir, not possible. My cost is 300. This is 200. Wholesale, sir. No. Okay, okay. 500 for this together. Okay. 400. 400 together. 400 together. Four. We are Okay, 500. 400. 4. This is 4. 4. Okay, okay, 400. 400. 450. Only 50 400. Okay, okay. Tak se podívej, jak se dlouho vaří, já to Já se podívej. Mě v English nefunguje. Mě taky ne. Tak tohle, prosím vás, se vaří. Tady máš taky ministrové. Ne. Tady je hrubá chyba. Jo, to je. Čekni to. Cook 10 minutes. 10 minutes. Kde to jsme? McDonald's. McDonald's. Ano. Mají tady kousek. Perfekto. Máš to na křivo. A tím pádem to bude... To bude cool, vole. A tím pádem se to nedá fungovat. Jdeme na výborný kafičko. Jo, take off, jo. Dej mi to, rychle do kamery. Aha, no ale já to potřebuji natočit tam. Jsem v pořádku. Ano. To udělám takhle. Yeah! Já to točím! Tohle prosím tě, Honzo, vystřihni. Jsme partička, co? Kdo toho údolí tam někam do prdele. No to je asi všechno, fů, plácáme něco, tyhle. Tohle prosím tě, Honzo, vystřihni. Se koukáme zprava, je pak první malej výčnělek, druhý to je summit, kam jdeme, a pak je ten třetí malinký. A přes ten zleva teda my půjdeme ze zadu a zleva půjdeme na ten malinký a na ten veliký, který vlastně je nejvejš zleva. A to je Merapík. Jsem nateklej, tyhle nějaký. Sníme psy. Hele, já vám říkám pojďme, protože mám jenom mikinu. A teď jdeme tady přes kamenný, jak se tomu říká, pole. Tohle prosím tě, Honzo, vystřihni. V těch krásných teniskách překračuje nádherný potůček a uvidíme, jak se mu to podaří. Nepodařilo se, je to tam, máme to natočené. No je. Kosa. Tohle prosím tě, Honzo, vystřihni. Jezdíme jak v prdeli. A náš guide? Je taky v prdeli. Jaký v prdeli. A jdeme korytem řeky, která hrozí, že každou chvíli spadne. Tak doufejme, že na nás žádný šutr nespadne. Jako nic proti tomu jít vlastní cestou, ale tamhle je pěšina. Poslední naše stoupání na tom treku. Poslední stoupání, no ale už jenom o nějakých 700 metrů. A to už je jenom jak pro děti. Přesně. No, to je pro harantí takovýhle výstup. Přesně. Tak si to natočíme. Tak. Já jsem úplně 9. To udělám takhle. Do you know name of this one or is no name? No tam jsme byli, v téhle vejšce. No plus minus, no. Teďka to je velký mejdan, ne? Ja. Je ticho. Ty vole. To je hrozně přesvět. Jo, já vypnu tu. Nech tam to 5 kilo, vole. No, ale ona přesvětluje ten, víš. Nech tam 5 kilko. A teď zase není vidět radím, ne? Jo, je. Vladimír v prdeli. Poslední ještě já jdeme, počkejte. Tak pojďte, koší. Jen to vstáň. Mám ti ho zapnout zase? Ne. Ale proč to kurva fotíte vůbec? No, když jsme to chtěli stavět pro Michala. Tak aby jsme to aspoň věděli, jak to bylo. Ne, já jsem žádnýho fučíka neskovával, režim mám tam pod pytlem. Tak hotovo, jo. Dobraž. Tak hoši, máme to. 18:01. Akurát. Akurátní jsme takový, vole. Kurva.